Vašku, před odletem do Bilbao jsme se bavili o tom, že by si přál naskočit na pár minutek. Nakonec z toho bylo minut 20, tak jak se s během nich cítil, jak se ti hrálo? Tak hrálo se mi v pohodě. Ten zápas byl takový nahoru dolů, takže jsem se docela zadýchal, ale jsem spokojený, ani jsem nečekal, že bych mohl hrát takhle dlouho. Co to zranění, co maska, jak tě limitovala, protože předpokládám, že hrát s ní v tréninku a v zápase je možná něco jiného. Vůbec mi nějak nevadilo, akorát jsem se teda potil pěkně ten obličej, ale žádný problém nebyl. Myslel jsi na to v zápase, když tam byl třeba nějaký vysoký balon, máš to v hlavě, ten třeba takový nějaký blok před hlavičkováním nebo podobně? Tak já celkově, když jdu třeba výkopy od golmana, tak se snažím spíš jít hráčovi do těla než do hlavy, protože v tom moc silný nejsem, takže se spíš snažím ho jak odstavit, aby to spadlo na zem, takže to jsem se soustředil dneska, takže tam ani žádný takový souboj nebyl, že bych šel přímo do balonu. Každopádně ten návrat byl pozitivní, v zápase jsme uhráli remízu se slavným soupeřem, jak si ten dnešní zápas viděl? Tak já osobně si myslím, že je škoda, že jsme neudělali 3 body, protože šli jsme 4x sami na bránu a to je škoda. Oni vlastně krom té první minuty neměli žádnou loženku, takže si myslím, že nakonec můžeme být trošku zklamaný. No. Jak jsi říkal, ten zápas byl nahoru a dolů. Jak moc myslíš, že ho ovlivnil fakt, že v něm v podstatě už o nic nešlo? Tak asi trošku jo. Jako nevím, jak by hrál Bilbao. Asi by nasadili jinou sestavu, kdyby ještě se o něco hrálo, ale bylo to takhle a myslím si, že i diváci tady na stadionu byli spokojeni s tím, jak ten zápas probíhal. Každopádně, kdyby si měl zhodnotit naše účinkování základní skupině Evropské ligy, tak to hodnocení bude pozitivní, je to tak? Tak jednoznačná spokojenost, co říct k tomu víc. Postoupili jsme, to byl úkol, takže super. Tak Matěj, vypadá to, že ty seš hráč ve Spartě určený na Evropskou ligu. Další start a tentokrát i velice kvalitní výkon. Jak jsi s ním spokojený? Tak hráč na Evropskou ligu nevím, nastoupil jsem 2x v Evropské lize, jsem za to hrozně rád, že jsem dostal šanci. Dneska jsem se na ten zápas hrozně těšil, snažili jsme se hrát na 100% a jenom už jsem rád za ten výkon, co jsem dneska předvedl. Jak jsi viděl týmový výkon? Protože přestože máme bod za remízu, tak jsme určitě mohli pomýšlet i na 3 body. Tak mohli určitě, měl tam skvělý, tam měl obrovské šance, škoda, nepadlo to tam. Nevím, ten zápas vypadal tak jako, že Atletico hrálo svoji hru. My jsme si plnili svoje úkoly taktický, myslím, že do defenzivy jsme byli poskládaní velice dobře, že jsme jim nedovolovali ty kolmý přihrávky za obranu. Chodili jsme do rychlejch breaků, to se nám dařilo a škoda, no, že to tam nespadlo, ale myslím si, že týmový výkon dneska dobrý. Odmakali jsme si to všichni a dobrý výsledek si myslím. Ty jsi dneska v několika situacích počínal jako zkušený mazák, byly tam nějaký jesličky, kličky, tak jak se ti hrálo? Cítil ses líp než třeba v tom minulém zápase v Izraeli? Tak líp. Já jsem se na oba dva zápasy hrozně těšil, přece jenom nemám odehráno skoro vůbec nic, takže pro mě to je svátek, takovýhle zápas hrát před 30 tisíci diváky na Bilbao. Takže já jsem si to snažil užít, snažil jsem se plnit si svoje úkoly, to, že mi tam vyšly takovýhle věci, to jenom přidalo na mém sebevědomí a já si myslím, že jsme dneska předvedli dobrý výkon a můžeme být spokojení. Jak hodnotíš tu základní skupinu Evropské ligy celkově? Protože druhý místo a jediná porážka, to je asi velký úspěch. Tak samozřejmě pro nás, pro všechny je to velký úspěch. Je to možná i trošku překvapení, ale myslím si, že poctivou prací a dobrýma výkonama jsme si to zasloužili. Tak bod nás určitě potěšil, když po tom vývoji utkání, když jsme měli ty šance, já jsem hlavně měl 2, tak si myslím, že to mohlo být i lepší, že jsme si tady 3 body mohli odvíst, ale celá ta skupina byla dobrá a tady ten bod je jenom taková třešnička na dortu. Myslíš si, že se na Bilbao podepsalo to, že už nemohli postoupit, takže ten výkon nebyl ideální z jejich strany? Tak hrál tam pár nových hráčů z Bčka, z juniorky, takže to asi nebylo od nich úplně ideální. Já si myslím, že s tím, co hráli, takže nás chvílema často přehrávali, takže si myslím, že dobrý určitě tým to je. Jak jsi viděl ty svý 2 šance? Tak ta první, to mi to tam zápo prostrčil, jsem si to jedně připravil a on to vytáhl na břemno, jsem to chtěl dávat nahoru, ale ta druhá, to bylo ode mě špatný, no. To měl být gól, jasný. Každopádně jsme základní skupinou prošli s jedinou porážkou a to je docela velký úspěch, je to tak? Tak před skupinou tohle asi nikdo nečekal, takže
si myslím, že to je velký úspěch a vedení nás pochválilo všichni, takže uvidíme, co bude dál teď. Zároveň jsme touhle remízou zakončili i podzimní část sezóny. Jaký ze svého pohledu hodnotíš, že je úspěšná nebo ne? Tak asi určitě je úspěšná v evropské lize, vlastně v Evropě jsme postoupili dál, což asi málo dočekal. V domácí lize ztrácíme 3 body a máme na to zimní přípravu, aby jsme na jaře zabrali a udělali titul. Na jaře se budeme těšit i na Evropskou ligu. Máš ty nějakého svého vysněného soupeře, kam by ses rád podíval? Tak já bych se podíval do Anglie, takže třeba Chelsea by byla hezká.